Shikinjou je hra na NES. Dal jsem tam nějakou verzi s angličtinou, protože to mělo být v japonštině. Takže to bude asi něco komplikovanějšího, kde bude potřeba využívat text. Ale zatím to teda nevypadá. Já se asi přisunu. No, radši počkám, co tam ještě bude za grafiku. Ježkovy zraky. Tak to jsem čekal nějaký RPGčko, teda než co to je. Tak to se rovnou přišoupnu teda. Na tohle musím vidět víc. Takže reset, tady je nějaký nastavení prostředí. Jo, druhým tlačítkem zřejmě. Vampire. Tak to bude asi tohle. Nějaký rytíři. Jo, no, to už vypadá trošku jako rytíři. A ninja. No, vypadá divně. To první bylo asi nejhezčí. No. Dáme tam to první. Jakože já jsem nějaký vampír, jo. Jež, já jsem to posunul, jsem ani nechtěl. Tohle posunout nejde, ale. Nebečka, co je tady ještě dál? Můžu dát dál. Nevím, co asi resetlo, ale reset je tohle. A dál. Nevím. Počkat, nestalo se tamhle dole něco. Je tam to otevřený. Přede mnou je zeď. A přede mnou je furt zeď. No tak já nevím. A předtím, to je asi krok dopředu a dozadu, ale nevím teda, proč to předtím se resetlo. No, tak to je jedno. Select. Stage 1, limit 1. Dál nemůžu asi jenom... Asi jenom tam, kam už jsem došel. A heslo. No, takže všechno vím. A teď ještě, jak se to hraje. Dáme jsou dveře, tam mám jít. Takže tohle to nejde odstrčit. Tohle tlačítko dělá druhý tlačítko. Dělá neviditelnost. Nevím proč. A start. Nedělá nic. Takže já můžu tady dolů. Je zajímavý. Jo, takže tady ty... Že tyhle ty kulaty můžu odšoupnout a když je dám znova k sobě, tak bouchnou. Ne. Když je dám k něčemu, tak oni se promění. Jo. Aha. Tím druhým tlačítkem si vracím tahy. Aha. Tak pojď. Jo, už vím. Hele, teď mě něco napadlo. Tohle dám dolů. Tohle sem a tohle strčím sem. A ono to nevybouchlo. To jsem nečekal, takže počkat. A když to dám sem. Tak jsem tam, kde jsem byl. Co by tady šlo udělat jinak? Tady přece nic jinak udělat nejde. S tímhle nehnu. A tady ty tři můžu dát dolů. Už jsem zkoušel všechny kombinace, ne? Neskoušel. No ještě jsem neskoušel tohle, to je zbytečný takhle. No to zmizí úplně stejně, jako to zmizelo předtím. A počkej, já můžu dolů vlastně, co já tady blbnu. A teďka už mám tohle tady dole. Už to mám Ne, nemám, počkej, tohle dám dolů a tohle. A ono to zmizí. Tohle dám dolů a tohle. No je to nějaký divný systém teda. Co teď? Teď musím tyhle žáby dát k sobě. Já furt myslel, že mám jít doprava. Tyhle žáby k sobě. A čím jsem si pomohl? Tady ještě žába. Takhle, ještě tohle. Tím bych to neskazil, ale mohl bych si to vrátit, takže asi v pohodě. Tak, teďka potřebuji jít tam, takže zase úplně stejný způsob. Tam je zazadu, úplně jednoduchý. Takhle, tak. A sakra. Počkám, to ještě není nic ztraceno. Teď už to je ztraceno. Já si myslím, že to bude už jednoduchý. Tak takhle, tohle dám sem. Teď dám tohle sem. Jak to, že to nevybouchlo? Nedělal jsem to takhle i minule. Tak to zkusím teďka takhle. A teď.
úplně to samý. No, teď jsem to zazdíl úplně všude. To bude zase úplně nějak primitivní, sakra. Proč tady zůstala ta poslední žába? Nemůžu tam ještě něco očoupnout někam? Tamhle mám takovou tu kouli. To je asi blbost. To zničím? Ježišmarja, já můžu hejbat i s tímhle. Je, ono to zase stvrdlo. No jo, ale to je mi na nic. Když to dám dolů. Tady je divná věc, že oni jsou ty věci u sebe. Aha. Ani a jsou v pohodě a když já je dám pryč a zase zpátky k sobě, tak teprve bouchnou. To je divný. No, to je sice hezký, co jsem tady teďka vymyslel. A to mi asi nepomůže. Bych potřeboval tady ty oči zničit. Dvě. Já když tohle posunu, tak zničím jedno. Zničím jedno oko, kdybych jedno dal dolů. Druhý dal pryč. Tak mi to k ničemu nebude. Já jsem tady musel udělat něco blbě, tady s tím. Otázka je, jestli... No tohle oko jinam nedám, že jo? Co tady bylo? No dál už to couvat s tím nejde. Já můžu jít do... Ne, když půjdu doleva, tak to stvrdne. Už zkusím. No, tak to stvrdlo. Takže já můžu jedině doprava. No takže já jinam nemůžu s tímhle bokem. Tak, mohl bych nahoru dolů, to by stvrdlo. Já můžu jenom sem. Teď když to vpravo posunu doleva. Tak se nic nestane. Takže bych teoreticky to mohl dát sem. Potom bych mohl to dát... Tady mi vadí ta žába, že bych to vůběl celý dokola do prčic. Takže když bych to dal dolů, doprava a tam bych skončil. Nemůžu celou tu řadu odsunout. Nemůžu. Tady sakra. Takhle, jediný, co můžu dělat, to. No a pak teda odpálit tady, tady ty tři, jak jsem to dělal. Protože... Takhle, bych mohl dolů a odpálím dva. To je lepší odpálit. Víc jich je lepší odpálit. Víte, je to první level, to musí být úplně jednoduchý, ne? Bych to mohl ještě nemohl nikam dostrkat jinam. Takže já když to dám sem a chci to dostrkat jinam, tak to stvrdne. No, to nejde. A s ničím jiným nehnu teď. Takže opravdu tohle musím hodit sem, aby vybouchly ty tři. Nebo bych to mohl hodit jenom nahoru nebo dolů, to by vybouchlo jedno. To je mi k ničemu, to už je lepší asi, když vybouchnou tři. Že jo, protože když to dám dolů, vybouchnou dvě. To mi nějak nepomůže, že to jedno zůstane nahoře. Nebo to samý, kdybych udělal nahoře, tak je mi úplně jedno, že to zůstalo dole. Si myslím. Takže když to udělám takhle, hledal, že bych o tom měl něco zaseknout, ale to asi ne. Pak bych to udělal tak, tak. To je jediná taktika, co tady můžu udělat nějak speciálně. Tak, ještě bych to mohl dát zpátky, aby to zase vybouchlo a pak bych měl ještě tady tuhle, kterou bych mohl dát sem. A to by bylo asi všechno, co bych udělal, no takže to je na nic. Takže já bych to dal spíš sem a to je mi taky na nic. Počkat, co bych to udělal? Takhle. Tyhle bych...
Já je neodbouchnu, aha. No, to už jsem mohl udělat dávno vlastně. No... Počka, to je asi blbost. Tamhle tu horní tam můžu dostrkat. Ale nejdřív tam dostrkám tuhle. To vybouchne. Potom bych tam mohl dostrkat tuhle. A jsem tam, ne? A jsem tady, no. Je tady druhý problém. Neřešitelný. Protože tohle dám dolů. A tohle stvrdne, místo aby to bouchlo. No. Ale počkat, teďka jsem tady získal toto. Doprava to nemůžu. Počkat. Vrátím. Když tohle dám sem a tohle strčím tak, tak je to naprd. Když to strčím sem, tak je to taky naprd, ale nemám sice oko teďka. Jde mi na nic. Máme nahoře oko, to bych je mohl vyrušit. Počkat, něco mě napadá. Já bych mohl udělat tohle. A tohle. Tím pádem získám tohle. Jenže ono to stvrdne, když to tam ponesu. No já to tam nedonesu. Neměl jsem to udělat třeba nějak dřív? Takže jsem tady. Já to tam jinak nedám. Sakra. Já tady asi skončím v prvním levelu. Tamhle jsou žáby, k těm se vůbec nějak nedostanu. A k těm se ani dostat nemusím. Kdybych se už dostal tady skrz to, tak už jsem v exitu. Žábu prolezu, tam je mezera navíc. A tohle... Jestli jsem tady to oko neměl nějak dostat sem, abych tady získal tohle druhý, to bych dal sem, ti bych to vyboural. A vůbec nějak by mi to nepomohlo. Ne, pomohlo, protože potom bych šel sem. Tohle bych dal dolů. A tohle bych odstrčil doleva. A šel bych tam a měl bych to. Jestli jsem s tím vokem neudělal blbost. Protože tady nevidím žádný řešení. Jediný, čeho tady můžu dosáhnout, je tohle. Žábu nezískám. Jako k čemu mi tohle je? Počkat. Ještě mě... Ne, to byl post taky. Sakra. Já bych to mohl dostrkat. Nemohl. Ani sem to nedostrkám. Což by bylo stejně na nic, protože já to potřebuji strčit sem k tomu. Aby to nešlo kolem těch černých, který to stvrdnou. A nebo na tohle oko taky neobejdu. Nebo sem to takhle zastrčit. Ale to neudělám, protože tady překáží oko. Který můžu dát takhle na stranu. Třeba sem. No, jenže to je tam s tím nehnu. Já s tím teďka můžu jenom doleva. Když půjdu doprava, tak to stvrdne. No. Když půjdu doleva, tak to vybouchne. Když půjdu nahoru, tak to stvrdne, dolů stvrdne. No, takže jediný, co můžu udělat, je jít sem. No. A tím jsem získal oko, který mi na nic. Tím nic neudělám. Počkat. Udělám. Já udělám tohle a pak ho tam zase vrátím. A mám zase tuhle čáru. Jenže tu tam nedostrkám. No, k čemu mi ta čára je? Jsem se udělat něco blbě s tím vokem tamhle nahoře. Podle mě, ale tam nic jiného snad ani udělat nešlo. Bych ho mohl zničit to voko. To je na nic, to nahoře. No teďka mám poslední tohle toho. Ještě můžu... Takhle. No, pak si můžu vzít tohle a složitě tam dostrkat tohle. Ale kam, že jo? To jsem na tom furt úplně stejně, jako jsem na tom byl. Takhle vylezu sem. Tudy nemůžu projít. Tudy nemůžu projít. A tím jsem skončil. Když tudy půjdu,
No, tak mi to tady stvrdne a konec. No a dál už se ani nevrátím. Dáme si... Tohle už nebude fungovat, jo? To byl asi předchozí level, to myslí. Což je furt ten první. Takže já jsem skončil tady, no. To je dobrý teda. Já už nevím, jak jsem tohle to asi řešil. Asi tak. Tak, tak. Tak ne. Oni mají přednost, ty tvrdáci. Takhle. Asi. Žabikuši. Asi jo. Počkat, ale letáme ty žáby, kdybych je tady nějak... nevyplejtval a pro... sekal se těma žábama rovnou tamhle dole, dole, skoro dole teda. Ale bych dal takhle dolů. A nechal to ještě žít. Tady mám hromadu žab teďka, to je v pohodě, nebudu plejtvat. Tohle můžu dát jedině sem. Tak, teďka bych tohle potřeboval. Šoupnout tam a zpátky, to bez zničení těch všech žab neudělám. Když bych to dal jenom tam, tak zase tu žábu tam neposunu. Tohle musím teda dát tam. A ty žáby... Tuhle žábu bych mohl dát ještě sem a něco tady s ní vymýšlet. Ale ona mi nezbyde. Teď potřebuji... Teď mám raz, dva, tři, čtyři, pět žáb. Raz, dva, tři, čtyři, pět. No a pět jich tam musím zabít. To je zase stejný postup, sakra, to je blbě. To bude nějaký úplně primitivní. A nemůžu ty dvě žáby... Počkat, nemůžu ty dvě žáby odbouknout najednou. Že bych jako dal tři k sobě. Že by mi jedna zbyla. Jo, to jde? No. To by nějak mohlo jít, teď jsem na to... Možná přišel. Počkat. A já mám tu žábu tady úplně na kraji? To je blbě. Tam byla od začátku. Asi jo. Do prčic to nepůjde. Tady je málo místa na to, abych udělal trojžabí kombo. Tadle mi to sežere. Abych potřeboval teďka tohle doprava. Ale tadle nahoře mi to zežere. Kruci. No tak to nepůjde udělat trojžabí kombu. No, tak to jsem v háji. To jdu úplně stejnou cestou a ještě navíc horší, protože mi tady ta žába chybí. Je tady úplně u kraje. Nevím, jak se tam dostala. To se zařídil nějak blbě. No, teď to můžu dát znova. Teď musím dát bacha. Ať ona byla na kraji, sakra. Jak jsem to minule udělal? Já už to neudělám ani. Dole. Potřebuji odpálit raz, dva, tři, čtyři, pět žab. A tady na té straně mám raz, dva, tři, čtyři, pět žab. Ale já tam neudělám díru a jasně. Dobrý. Doprčíce, jak jsem zase tohle to dělal. Takhle ne. Jenom takhle, jo. Vypustím z hlavy a pak už vůbec nevím. A ta jedna žába tady teda zůstane. Takže když já vylezu, tady tu odprásknu. Proč je tak vysoko? Proč není rovnou dole? To je taky nějaký podezřelý. Takhle. Tohle tam natlačím. Tím pádem už stačí jenom odbouchnout dvě. Takže přece mi tady zbyde žába. Ale to mi na nic nepomůže, i kdybych jí odbouch tamhle tu nahoře. Tam zase jsou ty betony.
takhle odprásknu, a kdybych žábu dostal sem, tak je to k ničemu. Bych tam musel dostat dvě žáby a druhá už tam neproleze. A teď je to stejně ještě nějaký úplně divný. No, není to divný, jo. To já zakysnu v prvním levelu. Ty žáby bych mohl vynulovat, ale radši si je tady nechám teda. Mohl udělat trošku něco jiného. Třeba tohle. Tohle. Tak bych mohl zajet sem dolů. Tak bych to vynuloval. Tak úplně nový směr jsem tomu teďka dal. Takhle. Teďka můžu vynulovat tamhle tu žábu. Úplně k ničemu. Ale to jsem minule neudělal. No, tady s tím můžu dělat ty samé věci furt. Ale musím vracet tam, můžu to vrátit sem. Tak bych to mohl taky a tím bych si to zkazil. Takže doprava to dávat nebudu. Takže jedině sem. A teď to mám asi nějak blběž. Teď už to tady neudělám. Protože tohle to takhle odbouchnu. A nezbydou mi tady ty dva? Teď zbyde jeden. Udělám tohle. Já tam sice projdu, ale to je mi na nic, no. Nemůžu dát sem. Nemůžu dát sem. No a jsem v háji zase jako obvykle. Akorát je úplně jiným způsobem. Když dám tohle dolů, tak jsem skončil. Moment, no když to... Počkat. No. Když dám tohle dolů, tak ono to stvrdne, když to protlačím. Místo, aby to bouchlo. No, takže tady všechno zabetonuju. No. Když první zatlačím toto, a pak toto, pak je mi to úplně k ničemu. Já jsem normálně skončil v prvním levelu. Ale tady jsem teďka udělal úplně jinou věc, takže tu úplně jinou věc můžu udělat asi někde i na začátku. A teď už to třeba dávno nejde kvůli tomu. No tak to jsem... Na YouTube určitě nic nebude, anebo to bude úplně za půl vteřiny hotový. Abych se tam tudy dostal dolů. Rozdíl proti tomu, co je tady vlevo, je to, že vpravo úplně uzdí jsou ty betonárky. Jinak by to bylo jednoduchý, úplně jako tady na začátku. Já bych se dostal přes betonárku. Tak ze zhora tam dolů nic neprostrkám, tam jsou dvě místa. Tam to hned stvrdne, to nejde, tam se nedá dostat žádná jiná kostka. Takže abych se tam dostal skrz to, tak to nejde. Skrz to se nedá dostat, to se nedá dohrát. Jsem z toho blázen. No teď to normálně nejde, sakra. Když budu tamhle nahoře u těch očí, tam jsem se krzně dostal. Protože to šlo odsunout do strany. Jednu jsem odbouk a odsunul jsem to do strany. První oko. Tak jsem to odsunul, prošel jsem. Takže musím odbouchnout i tu čáru. Musím odbouchnout i tu čáru, už vím jak na to. Takže teďka ještě zjistit, jak jsem to dělal tady na začátku. Klasicky takhle ne, že jo? Asi takhle. Takhle.
Tak. Kdybych to potřeboval udělat, jak jsem to dělal úplně na začátku, jak jsem odbouchl ty tři. Jsem tady ničil žáby. Takže zase odbouchnu, takhle jsem je nějak ničil. Tak. A potom... Ještě bych mohl odbouchnout tuhle jednu, bude mi to k něčemu asi ne. Potom to bylo... Tamhle jsem začal. Odbouch jsem tři oči nahoře, že jo? Si myslím. Když odbouchnu tři oči. Ne, já jsem odbouch tři čáry. Sice vím jak na to, ale už... Ale tak jednoduchý to taky nebude. Já jsem odbouch... Tak to jsem to měl posunout takhle. A takhle. Potom jsem odbouch tohle první, díky čemuž se už dostanu dolů. Jenže... Já musím odstrčit teďka to pravý oko. Tohle oko odstrčím doleva. A díky tomu tam prolezu. Ale to už se mi tady nepovede. Tady to když odbouchnu. Tak tady to budu mít zablokovaný tím okem. Ale já ho můžu odstrčit doprava. Jo, jasně. Furt můj plán funguje ještě. Takže tady to oko sem. Tady ho zničím. Tímhle odpálím tohle. No a teď by to mělo fungovat. Ne? Takhle tohle dám dolů, tohle pryč. Tohle sem, tohle dolů, tohle pryč. Tohle sem. A mám to. Ne. Takhle. Takhle. A jsem tam. No, je to, jak dlouho to trvalo, jenom půl hodiny. Ježíš Maria, co je zase tohle, nějaký pandové. Uf, to bylo peklo. Kolik to má levelů? Doufám, že dva. Tam jsou dveře. A teď mám pochopit tady tu šílenost, jo. Teď se dá udělat úplně všechno. Teď udělám první pohyb a tím si to zkazím a ani o tom nevím. To jinou nějak jako zahlásit, tohle jsi neměl dělat, ale to by se pak dalo asi zjistit. No nevím, jak se na tohle má přijít. Tam to bych ještě chápal. Já potřebuji dáme do exitu. Ty pandové to budou betonárky, že jo? No jo, pandové jsou betonárky. A co ten bambus a tamhle ty koule, to bude asi normálka. Takže já tady asi toho zase tolik moc dělat nemůžu, jak tak to koukám. Předpokládám, že když tohle to odstrčím, tak to bouchne, jasný. Což jsem asi neměl dělat. Abych řekl totiž, že pokud to tady mám odbuchovat, tak bych to měl odbuchovat nějak... Asi taky ne. Takhle povíc, ale to si nějak moc nepomůžu. Kdybych to měl takhle po třech, tohle tady to nahoře asi nechci. Tohle bych dal dolů. Tohle bych tady zabetonoval. Tohle bych dal taky dolů. Ale podle mě tady to se měl nějak rozdělit, abych tu jednu mohl odstrčit, nebo... No horem to tam nedostanu. A proč jsou tady nahoře ty dvě? Že bych jednu zabetonoval. To je úplně na nic. Mohl bych mu dát sem. No a co jsem si tím pomohl? Tohle tady zbetonuju všude? Tak to nevím. Prostě dolů nedostanu. Už mi tady zbývá jediná možnost, že můžu udělat tohle. A tím jsem skončil. Proč je tady ten vršek? Ještě bych mohl udělat něco takhle a pak tohle.
je úplně k ničemu. A tady ta mezera je taky divná. Co to má být? A nemůže být přece jen tak. Se to musíme resetnout. Čekat, budu... No, dobrý. A já stejně něco jiného s těma kamenama dělat. Podle mě je problém tady dole. Tohle tady bude asi jen tak, ze srandy králíkům, tady ty dva nahoře. Tohle asi taky ta mezera. Jenom tak. No a tohle. Tady máme raz, dva. Tři, čtyři kameny. A já potřebuju odstranit. Raz, dva, tři, čtyři. Že tamhle ten dole, tenhle ten nezachráním. Počkat. Co když prostě jeden? Nebo druhej? Kdybych tady vyvoral díru, takhle tady vyvorám díru a do té díry šoupnu tohle. Tak ono to vyvorá dva další, místo jednoho. A teď potřebuji už jenom dva. Díky tomu mám hotový, to je úplně jednoduchý. Takhle, sem. Dám sem a pak tady vykuchám tenhle ten. Odsaď. Jo, tvářilo se to složitě a přitom je to jednoduchý. Jo. Ten první byl těžší teda. A červený budou betonárky určitě. Co já můžu odstrkávat? Tohle? Jo. A kde je exit? Dole. Tohle vypadá složitě, ale bude to určitě jednoduchý, protože tady je hodně červených, takže tohle půjde pryč. Tady nebude asi moc různých voleb, co můžu dělat. Řekl bych, že tohle, tady na to mám takhle díru dole, tak půjdu tam. Tady je díra nahoře a dole. Ale teď to je úplně jednoduchý, ne? Ještě jednodušší, než jsem si myslel, to je čím dál tím jednodušší ta hra. Se hraje nějak pospátku, nebo co? A starý známý medvědi. Takže... Exit je až tamhle za rohem, teď nevím kudy. Jestli... Počkat... Aha, to je sice hezký, ale... Že tam můžu projít, ale k ničemu mi to není, takže to jsem asi dělat neměl. Ale asi měl, protože jinam nemůžu. Že já musím tudy sem. Podle mě jediná volba, kam můžu jít. Čekat. Jo, podle mě jo. Takhle a sem. Tak. Co teď? Teď bych mohl udělat speciální triček. Takový trojkill. Díky tomu mám tady ty vidle. A můžu je šoupnout sem. Tak a teď mi tam chybějí ty dva bambusy. Čtyři. Což znamená, že já musím odněkať vykuchat bambusy. To bude horší. Nebo nebude. Když to dám zase zpátky. Potom to samý udělám tady s těma štyrkama. A potom tímhle osvobodím. Bambusy nahoře, ale to mi asi nepomůže. To jsem je sice osvobodil. Tamhle je cesta kolem dokola do dveří z druhé strany, takže já tam mám jít asi. Tam jít asi jenom. To co teď dělám? Já se tam chtěl probourat tady zleva a já tam mám jenom takhle obejít to. No a nešlo by to nějak získat. Ale kdybych ty štyrky vlevo zničil, získal bych jedny vidle, ty bych mohl posunout dolů. Získat, já bych se tam prokopal, se tam prokopu ještě. A to, já se to udělám těžší. Protože takhle jsem to plánoval a oni mi to nějak ulehčili. Já bych to udělal takhle. Tady bych získal vidle. Jak jsem to vymýšlel? Takhle. Sem. Tak. Tady mám bambusy. Ty si vemu sem.
šoupnu je tam a jsem tam z téhle strany. No. Takhle jsem to měl vymyšlený. A ne, taková srabárna, že to obejdu. Tak, exit je přímo nade mnou. Škoda, že tohle nejde odstrčit. To je betonárka. Takže já tam musím se nějak dostat. Kdo by to byl řek? Zničím pětky, potom zničím tamhle ty střížky. K čemu? Proč bych to ničil? K ničemu. Dobře. To je zajímavý. Takže já nevím. Tentokrát nemám plán. A nebo jsou pětky ještě dole, vlevo. Kdybych ty pětky tam zničil, tak to bude úplně stejně k ničemu. Takže nevím, nad sebou je nemá smysl asi ničit. Já nevím. Čím lehčí level, tím těžší. Původně jsem myslel, že tohle takhle dám dolů. Pak to tam vrátím a zničím to. Ale to je podle mě blbost. Já si můžu zničit tímhle tohle. A to mi pomůže víc. Případně to můžu zničit úplně. Počkat. Ne, ale to jsem promýšlel, to mi k ničemu není. Co kdybych to udělal radši takhle? Tady zničit tuhle pětku. Tím se dostanu za ty vidle. A já vidle potřebuju. Kdybych tohleto šoupnul sem. A nejo, jenže já se za ty vidle nedostanu, když je posunu sem. Teď z té strany bych je potřeboval dostat sem nějak, což tyhle ty první sem dostanu, oni mi bouchnou. Ale ještě bych ty druhý potřeboval dostat sem. A na to se potřebuji dostat, na to potřebuji mít zničenou tuhle tu pětku. Ježišmarja. To tady zbetonovalo. A to se tam nedostane. No a teď bych to potřeboval obejít a měl bych to hotový, no. Tak to bude tady nějaký problém. Takže zničit tu pětku dole potřebuji. No dál už to nejde, sakra. Ale já jsem hned na začátku, takže... Jsou tam ty dvě pětky, sakra, co s tím? Ty neodbuchnu. Věda, že bych tam dal tyhle dvě, ale pak se nedostanu za ty vidle. Možná mám použít jiný vidle. Zkusím to takhle. Tak. Tak. No jo, já můžu použít ty druhý vidle. No, tohle dám sem, použiju tyhle druhý, sem. A mám to. No, je to. Já se takhle obejdu, nevím, proč je tak dlouhý, proč nemůžu jít rovnou tudy. Na schvál to udělají takový okruh, abych tam musel chodit. Když to už tam nejde ani nic jiného udělat. No, je to. Začíná mě to bavit. A starý dobrý betony. Exit tam vpravo. A tady jsem určitě skončil, když jsem řekl, že mě to začíná bavit. Takže potřebuji trojitý bambusy, abych se dostal vůbec k exitu. Takže já se tady takhle naslepo bez přemýšlení vylezu. Třeba to je úplně lehký level a nemusím přemýšlet. Si teda nemyslím, jak tak na to koukám. Ale na něco jsem přišel. Že se to má asi udělat takhle. Nahoru. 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 Tohle to zbourám. Co jsem to udělal? Co jsem nechtěl? Tohle to zbourám dohromady. A proč jsem to chtěl dělat? Jo, protože jdu z druhé strany. Tak.
Tohle to hodím dolů. Aha. Tak to nehodím dolů, ale hodím to nahoru, to je jedno. Ještě víc to hodím nahoru, tak to já dohodím až sem, tak. A teď to obejdu. Mám to hotový, hele, ono mi to vyšlo, ne tam poprvý. To co? Ne, ono mi to nevyšlo. Tak ještě kousek. Počkat. Ono mi to nevyšlo. Ono mi to bouchne. Aha. Jsem se rozjel nějak moc. Ale moment. Dobře, ono mi to tady bouchne. Ale ještě to asi půjde, ne? Protože já mám ještě tady bambusy, který můžu nějak osvobodit. Tohle nemusím odpalovat. A navíc bych to mohl použít, abych zničil tohle, ale to nepotřebuju už ničit. Co kdybych to sem zahodil? No, tak to půjde. Ježišmarja, to ne. Potřebuju. A já jsem to mohl zničit, protože to tady budu obcházet. A to tady zničím a nebudu to nikam šoupat. Tak tam hodím tohle, no. A teď už to snad mám. Jo. To stejnou cestou posunu jako ty první, ale tam už nemá co bouchnout. A bambusy se vyrušej. No, je to tam. Nějaká nová grafika. Nějaký divný bambusy. Kde je exit? Tamhle. Vypadá jednoduše. Co to je? Jo, on mi to zkamení, že jo? No jo. Jsem si říkal, že by to bylo nějaký moc jednoduchý, že to jenom tam šoupnu a hotovo. Ale stejně to bude jednoduchý, tady je nějak málo kostiček. Takže, co budu dělat? No všechny se nějak dotýkají. Počkej, tohle mám určitě hodit dolů. Tohle mám určitě hodit nahoru. A ještě bych to mohl ale hodit sem. A tohle bych mohl hodit tam. Hodím se. Aha, nehodím. Tak to bych nemohl. To musím vybourat horem. Teď to jsem možná hodil nějak blbě. No, uvidíme. A já to zkusím nějak takhle na random. No a to by bylo asi všechno. Takže takhle ne. Ne, takhle ne. Počkat. A stávám ještě znovu, nevím. No, to bylo už znova, aha. Takže. Tuhle tu kostku ode mnou budu potřebovat. Zřejmě. Já potřebuji co nejvíc kostek. Co nejvíc jich můžu zachránit. Tu úplně dole nemůžu. Tu nad ní asi můžu. Ale nevím, jestli ji potřebuju. Tuhle vedle mě napravo potřebuju. Ten X pode mnou bych zachránil, to pode mnou úplně, tohle to bych nezachránil. Takže když tohle nejde zachránit, tak to zabiju. Jo. Jo. Asi jo. Tohle můžu dát nahoru, to je jediné, co můžu dělat. Teď tímhle musím jít nahoru. Měl jsem tam vyvorat nejdřív tuhle díru. Asi jo, protože když tam tím půjdu nahoru dál, tak jsem skončil. Takže tohle. Potom. Asi tohle. Potom můžu využít, počkat, tady ty dva můžu srazit k sobě. Ale chci to dělat. Asi chci, já tady vyruším stejně 4. Takže tohle. Tak tyhle ty dva. A je to. Nemohl jsem tam být náhodou už dávno. Jsem
se nějak zaměřil na to rušení nahoře a úplně jsem zapomněl na cestu. Tak. Potřebuji vyrušit baráček. A nebo střížku. Bude asi střížka spíš, že musím ze zhora. No to už vypadá komplikovaně. Co mě tady betonuje? Já nevím, co mě betonuje. Tohle. Ne. Tohle mě nebetonuje. Betonuje tady vůbec něco. Tak ta střížka asi možná. Tohle tady vybourám. Ta stříčka, tahle ta zelená, bude určitě betonovat. Protože nic jiného tady nevidím. A já tam potřebuji šoupnout tuhle černou stříčku sem, abych tohle vyboural. Tudy tam prošel. A mě tady vadějí tyhle ty. Takže jich potřebuji rozhodně víc. A odněkaď z nějaký strany je vybourat. Když tuhle dostanu sem nahoru, tak ty zhebnou. A já nechci, aby tahle zhebala. Stačí, aby zhebla tahle. A když zhebne tahle. Počkej, tohle to bych mohl takhle tady odstranit. Pak bych mohl udělat to, aby zhebla tahle. Tak. A teď už potřebuji někde vzít tady tu stříčku. Třeba tuhle. A dostrkat jí tam, to už by neměl být žádný velký problém, když tohle to uklidím někam. Tak by to mělo být v pohodě, ne? Nemělo, do prčic! Jo, ale tohle jsem dostrkal správně, protože to dám sem. Ne, to jsem dostrkal blbě. Do prčic! No nebude asi tak jednoduchý. Kolik já tam mám volných stříšek? No, to mám jenom tuhle, jo. Už. Já ji tam nedostanu. Jsem možná odbouh blbou. Ale to je stejně na obě strany, ne? Tudy půjdu. Tady mi to skamení, tady mi to vybouchne. Takže tudy nemůžu jít vůbec. Ale můžu. Hele. Dej to zpátky. A jo, můžu. Tohle odprásknu. Tohle odprásknu. Takhle jenom. Tady překážejí tyhle osmičky. Tohle odstraní. Tohle hodím dolů. Odprásknu to mezi nima. Pak je tady vyruším, aby mě tady neodbuchovali moji střechu. A tohle už si tam došoupu a je to. No, pak že to nepůjde. Čekat, aby mi to neskamenělo. Musím o kostičku vedle. Takhle. Tak. A je to. No. Tady je hodně betonovacích, takže by to mělo být jednoduchý. Musím buď horem nebo spodem. To nevypadá moc jednoduše, ačkoliv jsem si myslel, že jo. Nevím, jak na to. Hlavně nevím, jestli spodem nebo horem. Vůbec mě nenapadá. Když bych tady vyrušil to do... Aha, já ho nevyruším. Dobře. Tak nic, jiný plán. Ale popolezu tam, tohle ničemu snad nevadí. Tak tady to odbouchnu. Zkusím jít spodem.
Tady ty dvě R. Nebo já bych mohl odbouchnout tři R, ale to už je asi blbý. Protože já to druhý R taky potřebuji odbouchnout. Takže já odbouchnu dvě R. A pak potřebuji ještě tohle. A pak ještě ty oči. Ty oči tam dostanu. Dá se, že jo? Že by to bylo. Nebylo. Já si tam sice dostanu, ale jak si jsem skončil? No, to jsem skončil. Sakra. To tam nedostanu, sakra tamhle. Když to dodám nahoru, tak ono mi skamení místo, aby vybouchlo. Jsem v devátém kole. Hele, bude desátý, tam bude nějaký boss. Takže já to zkusím horem, ono se to určitě musí nějak kombinovat, aby se to vymlátilo všude. Tudy jsem mohl prolézt bezpečně, takže tudy bezpečně prolezu. Když tyhle dva zničím, tak mě to k čemu? Už tady můžu líp chodit, no, ale to je mi na nic. Takže když zničím tady ty oči dole, všechny, pak zničím všechny R a pak tady ty připlácnu k sobě, protože já jsem to zničil tady tím horním, že jo? To byla opravdu blbost, teď je to úplně jednoduchý, ne? Takhle zničím. Tohle ne, už tam nechoď. Tohle zničím, teď potřebuji jedny oči, ty jsou tady. No já jsem to zkazil jenom tím, že jsem tady tu trojbarevnou zprostředka vzal. Aha. Špatně. Ne, ono to nejde. Ale už vím, jak na to. Musím odbouchnout ty tři R, jak jsem minule říkal. Takže takhle. Potom odbouchnu tři R. Potom tam dám další oči. Odbouchnu zbylý R. Pak to srazím dohromady. A je to. Takhle. Teďka tohle to R. Tak, srazím to dohromady a hotovo. Tak a teď chci bose velkýho. Nebo něco novýho. Zajímavý level. Jau, co je? Ježíš, tady se chodí nějak po slepu? Jau. Ježišmarja, oni mi sem opravdu dali nějakého speciálního bose, ale po svým. Takže takhle. A musím chodit jenom sem tam, to je v pohodě. Už myslel, že musím jít. Au. Cestu po slepu. Úplně náhodně a ono to bude mít takhle. Teď musím tamhle, ne až na konec. Co je? Zase se zaplo zálohování, ale tentokrát už jsem vypnul tu blbou ikonku, která mi vyskakovala vždycky. Aspoň myslím, teda teď ani nevím, že se zaplo, jenom že se to nějak seklo. Která vždycky vyskočila a sebrala mi ovládání. Tak tentokrát už mi nesebrala nic. Tak, a je to. Tak jako opravdu jsem nečekal, že v tom desátém levelu bude něco speciálního. Hele. A opravdu bylo. Teď se něco děje. Film? Outro nějaký. Tak je obrácená plošinovka. Chodí po vzduchu, spadne. Tak to jsem nečekal. Tak tady můžu jenom nahoru. Tak teďka mám motivaci dostat se do 20. Co tam bude? Já, takže tohle nikam neposunu. Co teď? Teď nic, sakra.
musím zbourat nějaký nad sebou určitě, ale to nejde. Počkat. Počkat. Tak tohle nevím. A to je zase první level z další sady, ten bude nejtěžší. Mám tady ty tři oči a ty bych mohl někam... No nemohl. Když tohle to pošoupnu, tak co? Nic. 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 No. Tak co já můžu dělat? Nějak to nechápu. Mám oči, které ale na nic nejsou. Když já něco odsunu. Tak jako nějak počkat, já to můžu dělat takhle ještě. Aha, ježišmarja, zase úplně jednoduchá věc. Já o tom přemýšlím, tady vymýšlím nějakou složitost. A teďka něco nějak odsunu, abych se dostal něčím někam. Takhle. Potřebuji ty oči tam dostat. Aha, já tam potřebuji dostat oči. Ježišmarja. Ne, nechci. Látky jenom. To nemůžu zničit. Tohle taky. Tohle nechci úplně házet hned dolů. Já to tady chci zničit co nejvíc. Já tam ty oči dostanu, když tady udělám mezery, tak to tam snad dostanu. No nebo jo? Takhle. Tak, tady mi nebouchnou. Tohle to hodím dolů. A akorát, že ono mi to bouchne. Já jsem tady posunul něco blbě. Sakra, víc to vrátit nejde. Tady ty trojky jsem potřeboval ještě zničit. A bylo by to. Teď už s tím nic neudělám. Tak musím dát reset. Jak jsem to dělal tady na začátku? Rozhodně jsem zničil tady ty... No počkej, jsem to dal asi tak. Tak a tohle dolů. Nahoře se to může zničit, já to dám nahoru. Tohle zničím. Tady jsou ty trojky. Čtyřky zničím, musím opatrnější na to. Tady ty šestky taky. Tak pak jsou tady furt ty trojky. Tohle to radši odsunu úplně tady z kamení. Tak, díky tomu se můžu zbavit těch trojek. A teď už by to mělo být v pohodě, ne? Hledám na stranu jenom. Bacha, tady nahoře jsou taky oči, aby mi nezmizely. No. Ona taky to je. Ne! Počkat, ještě to není jednoduchý. To tam ale dostrkám tady ty dvojky. Já tady místo těch trojek, kterých jsem se zbavil, mám něco jiného. Úplně na stejném místě. Jsem si myslel, že když jsem se toho zbavil, že je to v pohodě. Tak se zbavím i tohodle tentokrát. Teď už to je, teď už mě snad nic nezastaví. Ale mě to zastavilo. No konečně, tak. Ježišmarja, to vypadá těžce a nepřehledně. Všechno zelený. Dveře tamhle dole. A co když půjdu takhle nakonec a strčím ty dvě žáby k sobě, tak oni bouchnou. To asi nebouchnou, ne? To mysleli vážně, co tam mělo být. A co je zase tohle? Já nevím, co dělat. Tak tam to odehraju jedním pošoupnutím šutru. A tady nevím. Kdy tady nemůžu nic dělat?
Posunu trojku doleva nebo doprava. Úplně to samý. Dvojku doleva nebo doprava a nic jiného nemůžu dělat. Já tady něco nevidím. Můžu zničit ty dvojky. Když tohle šoupnu sem, tak můžu zničit dvojky. Ale tím jsem si asi nijak nepomohl. Ale můžu zničit teďka trojky. Aha. A teďka můžu čtyřky. Aha, to je zajímavý. A teďka pětky. Levo čoupnu. No, to byl hezký level. To vypadalo, že to vůbec nejde a přitom tam nebylo nic. Tak, dveře tamhle napravo. Potřebuji zničit tamhle oko asi. Oči na všech čtyřech stranách a oko jedno tady. Takže já musím vystrčit nahoru. Teď se tam musím nějak dostat. Když tohle šoupnu dolů, tam to doprava. Žába, kde je žába? Tamhle dole. Tam nedostanu. Třebu strčit dolů něco, co mi tady bouchne. To tady nic není. Něco doprava, co bouchne. To je tohle. Hele, já se tam dostanu tudy. Aha, tak já jsem tady vymýšlel zase něco složitějšího s očima. A ono to šlo takhle lehce. Tak tamhle potřebuji nějaký ty hrábě. Nebo vidle, nebo co to je. A ty jsou tady nahoře a tady dole. Ze zdola je tam nenacpu, takže ze zhora musím posunout úplně až doprava. A mezi tím musím všechno vymlátit. No, to bude veselý. No, nejhorší je, že já nevím, s čím můžu hnout, abych si něco nezablokoval. Koule nebo oko to potřebuju. Tady ten jednoprst, ten možná nepotřebuju. A já se nějak potřebuji dostat nahoru. Počkat, tady je druhý jednoprst. Ten bych mohl vyrušit. Taky bych mohl vyrušit ten nahoře. A tady je další oko. Aha. Tady ty trojky nebudou potřeba, tyhle ty. Takže já je zkusím dát dolů, abych tady mohl vylíst a mohl začít něco rušit. Nevím, jestli mi to k něčemu bude, protože tudy stejně nemůžu projít. Ale můžu se tam vetřít. Kdybych sem docpal oko, což ho tam docpu. Kdybych tohle dal sem a sem jsem docpal oko. Tak to mám hotový. No nemám. Teď jsem si to tady rozházel. Že já tam mám ještě ty hrábě nebo vidle, nebo co to je. Tohle můžu vyrušit. Tady bych potřeboval čtyřky. A ty jsem si dole zablokoval, no takže jsem háji. Ale to by asi znamenalo, že to stejně neudělám, protože já bych se za to nedostal. To bych potřeboval dvojky, ty jsou... Jo, dostal dvojky. Za dvojky bych se dostal. A počkat, ono to ještě není ztracený. Já můžu tohleto dát sem dolů. A osvobodit si ty čtyřky, co jsem potřeboval. Tak. A teď se potřebuju těma dvojkama. No, dvojkama se dostat za ty vidle. Si nějak obět opatrně. A to by mělo být hotový. Tak. Nic mi tady doufám neskamení. Dobrý. Takový chaotický level, to mě moc nebaví. Ježiši Maria, žabikuch level. A je není exit. Co má být? Mám najít exit nebo co? Někde pod něčím. Budu vybuchovat radši po třech. Já mám asi zničit všechno, to jsem to asi udělal blbě. No, nevím. Čekat, když to vemu takhle, tady
3. Tak. Takže se mi to podařilo. Někdy udělám nějakou blbost, to je naprosto jasný. Skončí to tak, že už to nepůjde. Někdy zničím tyhle. Mě tady zůstanou 3, to ne? Čekat, když zničím tohle. Ty tady mám 2 a 2 a to už je v pohodě. Tady asi exit není. Já myslel, že bude pod nějakou žábou. Aha, tak buď byl tady, od jak živá, anebo se objevil až pod poslední kostičkou. 1. Složený z jedničky. Takže to je podobně jako žáby, akorát žení. Tady už jim asi docházejí nápady. Tak používají kreativitu. To je sice hezký. Ale mně se to nelíbí. Když tohle šoupnu sem. Tak je mi to úplně na nic. Když to šoupnu nahoru, tak ty mi to taky úplně na nic. Pustím. Až nahoru. K ničemu. To potřebuji nějak... Já nevím. Já to potřebuji dát sem. A pak ještě 1. Třeba 2 kostičky pošoupatelný. Což se mi nestane, nebo se to nestane, když to dám sem. A teď tam šoupnu ještě tuhle. Tak mám furt 1. Když ji dám zpátky, tak mám furt 1. Když ji dám zpátky, tak mám 2. Aha. Zajímavý. No nechtěl bych to vymýšlet teda, tyhle ty levely. Si to tady takhle hezky. No, jsem to přešel. V kolikátým jsem? 18. Za chvíli bude zase nějaký outro, nějaký boss. Takže tady je vočařina. Proč jsou tady ty dvojvoči jedny? Úplně k ničemu. To je nějaký bílý kostky. Tady potřebuji vyvorat 3, abych se k tomu dostal. Což se mi nestane. Kdybych šel spodem, 1, 2, 3, tak tam potřebuji 4. Takže tohle asi mám poslat sem, abych získal další posunovací kostky. To posunu nahoru, jak mi bouchne všechno, ale pak mi chybí ještě 1. To mi asi nepomůže, ale já to mám nějak použít asi. Tamhle ty dvojoči k něčemu. Já nevím k čemu. Tohle můžu buď dát dolů, a tam mi to bude na nic, anebo nahoru, a mi to aspoň udělá díru sem. A teď bych jednu kostičku potřeba posunout ještě tam, což už se mi nestane. Když tohle dám sem, tak tady mi to nijak nepomůže. Tohle můžu dát sem. Aha! Tohle mi to pomůže, aha! To mi ani nedošlo. No a je to. Ty dvojvočí tam byly jen tak, jako na zmatení. Tak exit tamhle dole. A já můžu jedině sem. Takhle se mi to líbí, když nemůžu jinam. A musím prostě někam jít, takže vím, že to nemůžu zkazit hned prvním krokem. No. Zřejmě musím až sem, potom musím zničit tyhle. Kde se tady vzalo to oko? Tady nebylo, ne?
No, nebylo, ono bylo pod tím. To jsou nějaký novinky, tohleto. Ježišmarja, oni se tady dějou divný věci. To půjdu dolů. Aha. To asi nebylo oko. To bylo jenom jako, nebo on, nebo nevím. Nevím, co to mělo znamenat. A večkát. Se nevím, co to mělo znamenat. Ale co já budu dělat? To taky nevím. Možná patří tamhle nahoru, to oko. Já tam zkusím udělat cestu. Ježíš, co se to děje? Jo, počká, ale mi to tady zazdí. Jo, ty bílý kostky žerou. Betonujou. Aha, jsem pochopil. Ale dřív tam byly taky bílý kostky, ne? A nic nedělali. Nebo jo. Já myslím, že tady ty zelený kaktusy betonujou. A co to tady na mě? Mamička, to je vedle bílý kostky. Když něco dám vedle bílý kostky, třeba žábu, tak se zbetonuje. Aha. Když dám sem, to nic. Jo, takže... A tamhle ty kaktusy asi taky žerou teda. Takže co? Tohle musím dát stranu, když tam chci dát to oko. Tohle, že dodám úplně pryč. Tohle musím dát taky úplně pryč. Počkat, to musím asi nějak líp, asi takhle. Potom bych řekl, že tohle sem a je mi to úplně k ničemu, protože teďka se tam nedostanu. Co ta žába? Ta žába možná patří sem, ale... Takhle tady udělám místo. Nahoru, nahoru. Teďka tohle šoupnu dolů, tím jsem to nevyřešil vůbec nějak. Já se k tomu boku nedostanu. Tam sakra dostat. Co kdybych tohle to nejdřív odstranil nahoru, někam úplně pryč. Potom udělal tuhle tu taktiku. Teď se tam zase nedostanu, ale už je to lepší. No, takže já to musím resetnout. Takhle, takhle. Nevím, kde se tady vzalo to oko, ale to je prostě divný. Tohle asi musím zničit. Počkat, já mám lepší nápad možná, nebo ne. Počkat. Když bych... Už mi to začíná zavářet mozek. Tohle musím skamenět tady doleva, to se mi moc nechce. Když to skamením... No, tak mi to vůbec nepomůže, to je blbost. Jsem chtěl zničit ty štyrky tady, ty nad... tady to. Já nevím. Tohle šoupnu sem, já musím něco skamenit. Já se to nedostanu. A když skamením tu štyrku, tak už je nevyruším. Já jsem je chtěl vyrušit. Když to takhle teda dám. Vůbec nepomůže. To je čím dál horší jenom. No to už je v háji. Tohle zničím. To je asi jediný dobrý tah. Mám zničit ty štyrky nějak? Já uklidím žábu nejdřív. Ta je tady samotná, tak s tou se nemusí nic řešit. Tu uklidím. Teďka bych mohl uklidit dvojku. Tuhle odsunu. Uklidím tohle někam. Asi.
A vyruším štyrky. No, super. No, tady můžu nechat zatím. Odnesu oko. No, jsem dál. Tak tady rozhodně musím udělat krok. Teď co posunu k jaký zdi, tak to zkamení. Takže to nechci. Ale tady to mi je asi jedno. Ale zničím a mám to. No tak nakonec dobrý. Kolikátej? 20? To je boss, jo. Co tu má být? Aha, to je zase slepecká mapa. Takže doprava ani nahoru, takže dolů. A doprava určitě. Ne. Takže dolů, dolů. Dolů, dolů. Sem. Cože? Tak teď už nevím. Dolů, dolů. Aha, takhle. Ještě dolů. Ještě dolů. Nahoru mě to nepustí, no samozřejmě. No tak tady budu muset takhle zničit, jasně. Naštěstí to není blbě udělaný. Že by se tady opravdu musela naučit celá cesta nazpaměť, ale je to tak jako, že jdu furt rovně a nemusím nikam zatáčet. Protože to by bylo peklo. Tak, a teď chci zase nějaký filmeček. Cože? No tak to je trapný. Já jsem na to těšil celou dobu. A ono prdlajs. 21. level. No, akorát mi tady jde takový zdi. Já ještě dám tenhle level. A to vybourám. Kamení tady něco? Tady asi nic nekamení. To jsem tam neměl dávat. To jsem zkazil asi. Bych řekl, že se to má udělat takhle, aniž bych to teda propočítával, ale... Myslím si, že to bude nějak takhle. Takhle. A tady udělám tohle. Tak. A to je konec. A teďka už to nikam nedám, tohle sakra. Ale to nevadí. Tu trojku... No, to bude chtít asi promyslet víc. Než takhle náhodně to tady zkoušet, protože... jsem asi skončil. Pětka, čtyřka, osmička... No, uvidíme ještě. Když to takhle komplikovanou stranou. Posunu tam... pětku. Aha. Tady je kameníjrna, jsem si ani nevšiml. Tam posunu čtyřku, no, mě to nevadí. Ale nezbavím se té dvojky, no. Ani té pětky, jo, pětky se zbavím. A musím posunout takhle o jeden kus, abych to objel. No a je mi to k něčemu? Bych řekl, že ne. Teď je to konečná. No ještě není. Ještě tady mám oko. A ještě tu osmičku. Takže oko. Sem zapasuju, už se blížím, ještě to nakonec dám. A teď nevím, jestli to letos, no tak to nebudu strkat nikam. No ale, to... ne, nemůžu. Počkat, takže tohle to strčím pryč, tohle to taky. Narvuju tam osmičku a je to. No. A hele, je to tady. Dokonce nová grafika.
nalází na hromadu. Záporák červený. To je dobrý. No, ale já si budu končit, protože 22. level, že bych si dostal ještě 10 levelů. Asi nezvládnu. Tam jich bude tak 100. Vypadá na poctivou hru. Co tam je vždycky za ten kas vlevo nahoře? Taký divnej. No nic, já to ukončím. Když tak, kdybych chtěl pokračovat, tady mám kód. Takže bych mohl se napojit. Viděl jsem dvě outra. Level 22, to jde. No je to dost jednoduchá hra, ta grafika je místama úplně hrozná teda. A to má ty ikonky z toho Mahjongu. Neboli Mahjongu. I když jsem si tam mohl nastavit tu jinou grafiku, ale ta mi přišla ještě horší. Nebo jako mohla být přehlednější, ale tady na tu jsem trošku zvyklejší. Takže, ale místama třeba ta žába rošláplá, to určitě není žába. Ale vpravo dole vypadá to, jak že má 4 oči nebo něco. Tak když se tam namíchali ty zelený kameny dohromady, tak tam nebylo poznat pomalu nic. A hlavně ty kameny jsou z jednoho typu, kromě těch červených třeba. A musí se člověk naučit, že ty černý skamenějí ty ostatní kameny, když se k ním dostanou. A ty ostatní ne, když to v normální hře, v tom Mahjongu, nebo Solitaire, ne. Nějak co se to jmenuje s touhle grafikou. Solitaire to není, to je Shanghai. Tak tam jsou vlastně všechny ty kameny jako na stejný úrovni, když to tady jsou některý kamenící a některý normálně hrací. No, tak je to zajímavý. Docela mě to bavilo, ku podivu. Dost mě to dalo práci vymyslet některé ty levely, hlavně vždycky ten první byl úplně nejhorší. Pak to šlo krásně a tam byl třeba i level, kde jenom odsunu jednu zeď úplně normálně a jdu do dalšího levelu. Když to ten první jsem hrál půl hodiny, to bylo šílený. Trošku jsem se bál toho, že tam bude ta věc, která mi vadí u takovýchhle her. Že na začátku člověk udělá nějaký krok a tím už nemůže vyhrát. Už to prostě zkazil a pak půl hodiny přemýšlí nad tím, jak to má vlastně ten level udělat. A ani neví, že už to nejde. Takže musí prostě to restartnout a na začátku udělat ten první krok, nebo já nevím, třeba třetí, nějak jinak, aby si to neskazil. Tak tady to taky sice neřekne, jako už to nejde. Ale nestalo se mi, že bych tady prostě půl hodiny přemýšlel nad něčím, co už nejde udělat. A nevěděl to. Třeba potom zjistím, aha, teď už to nejde, tak to zkusím nějak jinak. Ale ne, že bych prostě nevěděl, jako jak vlastně. Takže to, nebo jsem měl štěstí, nevím. Takže to bylo lepší. Můžu si tam vracet nějaký kroky zpátky, ale jenom několik. Takže ono to může pomoct, ale nemám tady žádný skóre nic, tak jako vlastně nevím, proč je to omezený. To by vůbec nemuselo být omezený. Není to na čas, na nic, takže bych si mohl klidně vracet všechny kroky. Nemyslím si, že by to zabíralo nějak moc paměti, aby se to nedalo udělat. Takže to by mohlo. A pak tady není žádný, jako, tady to ani nejde vypnout, tak na to koukám. Není žádný quit. Takže tady je úvodní obrazovka a hned hra. Ale zase mezi tím jsou nadspaný ty filmečky, což mě teda překvapilo, vůbec nic takového jsem nečekal. Ani žádný speciální konečný level jsem nečekal. To jsem si jenom tak řekl, že kolem 10, jako 10. level by měl být nějaký boss nebo něco speciálního, což by bylo super. A ono to tady fakt bylo. Tak to teda klobouk dolů, že to tam opravdu dali. Protože většinou mi přijde, že, nebo často, když někdo takhle udělá hru, tak pak už jenom seká levely až do nekonečna, anebo do nějakého čísla a o nic dalšího se nestará. Tak tady se starali a dokonce ten další filmeček byl i s jinou grafikou. Ne jenom z té hry, ale přímo udělaný kvůli tomu, že to tam je. Takže to je super. Takže nakonec parádní hra. Docela. Takovou bych na NESu měl docela rád. A mám tady kódy. Zřejmě tam bude hodně levelů. 0,22, to sice nezaručuje, že jich tam aspoň 100, ale mohlo by být. Docela bych tomu věřil. Musí být těžký je vymýšlet teda. Protože
Ono, jak jsou ty kameny velký, tak je tam vlastně málo místa. A kolikrát, vlastně je to postavený na tom, že já si nemůžu ty kameny šoupnout kam chci většinou. Protože abych se šoupnul kam chci, tak tam potřebuji mít místo na tři kameny. Nebo jako, no, jako tři řádky nebo sloupce. Ale jakmile je tam vedle, jakmile je to uší a je tam vedle nějaký kamenící kámen, tak už to tam prostě neprocpu. A to je dost málo místa. Takže vymyslet to tak, aby to bylo zajímavý, nebylo to úplně nemožný a zároveň to šlo dohrát, musí být docela problém. Ale viděli jsme, teď je zase otázka, jestli některý ty levely byly úmyslně tak lehký, anebo to jenom nedomysleli. Protože u takovýchto her se potom může stát, že někdo vymýšlí strašně složitý level, promakaný, kam se musí jít, pak se vrátit, tohle přesunout, tam to udělat. No a pak k tomu přijde hráč, který vůbec neví, jak to mysleli. A najednou zjistí, že to jde udělat úplně jednoduše, že tamhle odsune jednu kostku a hned je v exitu. A ten autor si to vůbec nevšiml a vymýšlel tam něco složitýho. Takže to se taky může stát. No. Ale ono to ničemu nevadí, jo. Když kdyby byly všechny ty levely strašně těžký, tak to zase spíš odradí potom. Jo. Jako jo, je to zábavný, ale občas je dobrý mít tam nějaký odlehčený, že jeden level prostě prolítnu úplně bez myšlení raz, dva. Tak to je taky super. Je podle mě pěkně vyvážený. No. Ta grafika je sice taková hrubá, hnusná, no, ale hra nakonec fajn. Takže dobrý, já to ukonču a půjdu vylosovat hru na příště. Nemám tady spuštěný prohlížeč, takže si ho spustím. Než najdu přepnutí, tak už je to dávno spuštěný. Vrátím si kameru. Tak, tady odmažu hru, jak se to jmenovalo, sakra. Shinkinjou. Jo, moment, já jsem tam viděl nějakou nesmrtelnost. Takže možná bez té nesmrtelnosti, tady to je, třeba tam byl nějaký čas originálně. Já to můžu zkusit ještě jednou teda. A hodit tam tu verzi bez té angličtiny a bez toho traineru, nebo to, co to tam psalo, já si to ještě přečtu. T plus angličtina verze 1.0.0. Tak nevím, co je to T plus. Já jsem si myslel, že to je nějaký trainer. Nějaká nesmrtelnost. A tady jsem neviděl nic. Jako uvidíme. Jestli uvidíme něco. Já bych to mohl spustit, aby jsme něco viděli. Jestli jdou vracet kroky. Jdou? No tak já nevím, co znamená to T. Tak to asi nebude trainer. A dokonce je to furt stejně, furt anglicky, tak já nevím. Tak nevím, co to má znamenat teda. Oni ty obě verze mají úplně stejnou velikost, což většinou teda bývá. No ale teda nevím, co to má znamenat. Nevadí. Takže já tady odečtu posílení platform. Potom vylosuju platformu, z čeho budu hrát. Příště. Tak co pak to bude? A bude to Amiga. Jenom doufám, že to nebude další 3D simulátor, i když... Vlastně by mohl být, protože jsem si vzpomněl na jeden super. I když bych to nenazýval teda simulátorem. Tak, tady si zase počkáme chvíli. Takže zatím můžu říct, že tady si můžete prohlídnout seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady pod kameru odznak s nějakou schopností a vaší přezdívkou. A proč tam není obraz? A vybrat si platformu, kterou posílíte, a ta se bude častěji losovat.
Nebo hru na přání, kterou zahraju bez losování. A teďka vylosuju hru na Amigu. Něco se to tam naplní. A mohl by to být... No, tak tam vůbec si nemůžu typovat, co to může být, protože tam je takový her. Tak jsem na to zvědavý, jestli to bude něco, co znám, aspoň podle názvu, nebo úplně něco neznámého. Protože tam je hodně neznámých her, jsem tam nacpal úplně všechno. Aladino vám kouzelná lampa. Tak to neznám, já znám akorát normálního toho Aladina, který ho znají asi všichni. Ten se mi teda nějak extra nelíbil. Ono, jako je to hezky animovaný a všechno, ale zase je to hra s velkou postavou a taková divná. Ale tohle bude něco jiného. A nevím co. A to nebude ta hra, to nebude Aladin. To ne, to bude jiný Aladin. Tak uvidíme. No. Předpokládám, že to bude teda plošinovka, kterou jsem nikdy neviděl. Uvidíme.